Aha, samozřejmě, SCP-023, velice zlej a velice nebezpečný pejsek, který taky chce utéct z laboratoře. Já prostě nechápu, jak to, že vy tam tomu blbýmu medvídkovi zanechali tolik lajků, teď je to jenom medvěd a já jsem totiž malý rostovilý černý pejsek, který jenom vám tady ukousne hlavu a prostě bude takhle se s ní hrát tady pod balek, takže určitě za ty lajky, protože jsem určitě dost to milej. Jo, protože my budeme utíkat taky z laboratoře SCP a jestli tady bude 3000 lajků, tak tady na natočíme ještě nějaký SCPčka. Ale jestli ne, tak už je to potom poslední díl. A tady toho psa totiž strašně štve. Jo, ještě teda nezapomeňte do komentářů napsat, za koho budeme dokončovat SCP jako příště. No, fajn. Tak tady ten úplně vězení už tady štve, protože jsem si musel s ním sedět tady celé 3 dny, potom mě přestali krmit a takhle jsem ho zabil. Oh, cože, on tady měl keykartu, on ji asi někde ukradl a já jsem ji ukradl potom taky. No fajn, že Pace bude tady utíkat z laboratoře SCP, do což my tady pokračujeme dál. Bez tak z ty laboratoře odsud musí být nějaký východ. A ten váš pes jednoduše se pokusí ten východ tady najít. No fajn, půjdeme za tím krokodýlem, ale předtím vám já ještě ukážu svoje schopnosti. Za prvý můžu dělat tohle, jakož takový pes, potom můžu udělat ještě takovou schopnost, že můžu někomu vycucat životy. A ještě někoho můžu nakazit tady tou nemocí. No fajn, ale necháme tu můj první schopnost, protože ona je tady nejlepší. Otevřeme tady dveře a kde pak tady máme toho krvavého krokodýla, tak hnedka tady na něj budeme používat ty schopnosti, aby se k nám vůbec nepřibližoval. Protože on je velice zlý a může nás jednoduše zabít. Jen se podívejte, kolik je tady krvi od toho krokodýla. On tady totiž pozabil skoro celý personál. A oni totiž některé SCP nemají raději ostatní SCP, takže musím na to taky dávat bacha. Myslím, že tady heslo bylo 1, 2, 3, to jsem určitě viděl. A pojďme se podívat, co pak tady máme. Cože, to jsou kapsle s mýma kamarádama? No to ne, teďkonc budu mít vlastní armádu vlků. No to jsem teda opravdu chtěl, no jo. Můžeme určitě tady dál pokračovat. Jo a každopádně, pokud se už tady bavíme o těch vlcích, tak můžete mrknout zase. No vy určitě víte kam, bez tak jste to už museli tady slyšet 1000krát od někoho jiného. Na tady ten e-shop, co má roaming, takovej prostě youtuber, on taky tam má různé vlky. A dokonce má tam i kočky, které já chytám, jo. A oni jsou takové úplně pěkné, tak se tam mrkněte. A jo, tam jsou takové vlci, jak jsem já. Super, dar, my tady pokračujeme a máme tady ochránku, ne, tak tady vypustíme prvního našeho kamaráda, dalšího psa, který tady bude zabít. Tady to ochránku, no pojď pejsko, vidíte, že náš věrný kamarád, úplně stejné SCP-023, ho taky zabil a musím častěji používat svoje schopnosti. Podíváme se, co pak je tady. A tady nějaký doktor, on umře, tak použijeme na něj schopnost, otevřeme tady dveře a jdeme ho zabít svýma ostrýma zubama. Co pak tady máme? Tady pravděpodobně jsou nějaký ledoví pavouci. Mě zajímá, jak ty pavouci tady na nás budou reagovat, ale jelikož ostatní SCP zabijou mě, tak já budu zabíjet ostatní SCP taky. Tak zautočíme tady na ledovýho pavouka svojí schopnosti. Tak ledový pavouk je velice silný, tak použijeme na něj jinou schopnost. A třeba tady tu schopnost, tady tu jsem ještě nepoužíval. Jo, takhle budeme tady vždycky nakazovat. Tak, a pojďme zabít ledový pavouky. Oni nás pravděpodobně nevidí, tak nám ani vůbec nic nemůžou udělat. Ha, takhle úplně pes tady zabil ostatní SCP, protože já tady chci být jako hlavním SCPčkem. Ano, a moje kamarádi, ostatní vlci mi v tom určitě pomůžou. Což my budeme pokračovat dál a máme tady opět nějaký SCP, co se s náma nechtějí kamarádit, ale my máme větší armádu, tak to vůbec nevadí, ty vlci nám v tom budou, doufám, že pomáhat. A když nebudou, tak my je zabijeme určitě sami, protože máme velice, ale velice co? Máme velice dobré schopnosti, my je takhle nakazíme a oni budou pomaličku umírat. Rád za tím, co my tedy šetříme síle. Jo, vezmu tady schopnost vydrsku. Bám, dostal, bám, dostal, bám, dostal. A teď ho tady dokoušu zubama. Tak, pěkně a už je mrtvej.
a pes může pokračovat dál, nebo spíš jako volk. Tady tu gorilu vůbec nechce, aby chodila ke mně, tak na ní budu útočit zase zubama, ta gorila je mrtvá a tady to SCP taky brzy umře, protože ten váš vlk je nejlepší, nejrychlejší a samozřejmě neochotnější zabít potom ostatní SCPčka. A mám takový pocit, že mám strašně blbou zbraň. Tak tady máme nějaký SCP. Tak vlci, puste mě tam dovnitř, máme tady SCP 668 a to je totiž čef. Jo, to je nůž čefa, se kterým budu ještě silnější, ale ten nůž tady někam, on se tam tady někam ztratil, no dobrý. Příště ten nůž určitě vyzkoušíme. Ale s tím budeme bojovat spíš našima schopnostema. Fajn, pokračujeme dál, velice, máme ještě tady velice hodně práce. Pokračujeme tady dál a slyšíte, no jo, tady je další ochránka, velice, já vás nutně potřebuju, běžte za mnou, velice, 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 já tady to sám nezvládnu, no, ach, oni se tam zasekli ve dveřích. Tak tady dáme jednoho, tak, a dáme tady druhýho, který mi bude pomáhat a takových mám ještě tady celkem dost, tak proč bychom je tady všechny nepoužili? Tak, ty vlci zatím na ně budou útočit, takže vlk na něj útočí, on tady střílí, ale ten vlk ho určitě zabije, protože SCP-023 je velice kousavý a nebezpečný vlk. A ty jsme tady ve čtyři, jsme takovej vlčí gang, takže pokud taky patříte do vlčího gangu, tak tady zanechte lajček. A ještě jednou, vlk vám tady připomíná jednu takovou věc, že pokud tohoto video bude mít 3000 lajků, tak budou ještě díly ze SCP, a jestli ne, tak to bude poslední díl, protože tohleto už tady natáčíme strašně, ale strašně dlouho. Fajn, vlci tady mi spíš nepřekážíte, protože potřebujeme jít dál. A co pak tady máme? Máme tady medvědy. Ach jo, tyjo, stej, ty medvědi mě taky nemají rádi, protože sakra, tam nahoře jsou vojáci. Bože, potřebuji nutně nějakou tu posilu semka takhle hezky přivolat. A můžete vidět, že se oni tady začali prát mezi sebou. Takže začala tady sedít celkem velká bitka, normálně medvědi versus vlci a já vůbec nevím, kdo zvítězí, protože medvědi jsou taky velice silný, ale ty vlci nejsou o horší, ale my těm vlkům takhle budeme pomáhat, takhle tady budeme střílet po těch medvědech, protože s nima nechci bojovat zatím zubama, protože mě můžou pokousat taky ty medvědi, tak vlci, vlci vypadá, že vítězej, tak vlci určitě to musí vyhrát. Tak, ne, moje vlci začínají umírat a medvědu je tady stále hodně a my ho takhle podhodíme a potom na něm půjdeme takhle se zubama na tejto. Ne, sakra, ten medvěd tady po mně začal útočit velice silně, mě tady zbývá jenom 3 srdíčka, sakra. Ale toho medvěda zabijeme schopností a máme to jednoduše vyřešený, takže tak, vyměníme tady nějakou lepší schopnost, tak třeba vysávat život a budeme tady vysávat životy, třeba stají ty ochranky. Ježiš, ale ta ochranky, já ji nemůžu trefit, potřebuji udělat takhle, stále nemůžu trefit, a co takhle? A teď z toho ochranku můžu trefovat teď těma vydrskulama. Tak, máme tady ještě nějaký medvěda, ale tady ten je hodnej, on se tady hraje, on se tady něco maluje a vypadá dokonce je líp jak ty ostatní, takže ho zabijet nebudeme. Ježiš, oni trefili medvěda taky? Sakra, jen se podívejte, jak tady ta ochranka tady po mně střílí, tak já taky umím střílet, škoda, že moje vlci teď za váma nemůžou, ale zkusíme ho tady porazit takhle na dálku, tady těma bolama, protože on je daleko a taky po mně střílí, tak my ho takhle zkusíme tady ustřílet, tak, trefím ho, a tak, tady toho jsem trefil celkem libově. Tak, tady toho trefím ještě jednou aspoň a teď budeme ho normálně zabít zubama. Pojďte za mnou, vlci, pojďte. Máme tam ještě nějakýho člověka, co tady má s náma problém. Má problém s naším vlčím gangem. Tak a ten není slabý, ten je docela silný, ale tady tím mečem, vlastně tady těma zubama našima, my ho rychle ukoušeme ke smrti. Tak a co jsme tady potřebovali? Máme tady nějakou knížku s nadpisem heslo. Myslím, že to bude právě heslo od dalšího levelu, kam se my potřebujeme dostat s našima velkama, tak pojďme tam. Otevřeme tady dveře, další dveře a pojďte vlci, utíkáme na svobodu. SCP-023 uteče dneska na svobodu a bude to opravdu paráda, takže tak musím se podívat na heslo. Tak a máme tady 741, takže dáme 741, dveře se nám takhle hezky otevírají a my, jakož takovej zlej černý pejsek, mezíme na svobodu.
ale ještě to není konec, protože tady ta SCP laboratoř je opravdu velká a můžou tady být další lidi, co mě tady strašně štvou, tak my ty lidi takhle tady zabijeme. Cože, tady nějaká sestřička bojuje s ochránkou, jenže ta ochránka je tady všude a moje vlci už jsou tady připraveni zabije to ochránku, výborně vlky tady zabil a vlk pokračuje nahoru, ona se tam něco ucejtil. Ten vlk tam něco ucítil, jsem opravdu zvědavý, co tam bude, zabijeme tady ještě nějaký personál, co mě tady štve, protože oni mě tady věznili v této laboratoře opravdu dlouho, a co pak tam ucítil ten vlk, že by další ochranku tamhle ucítil, hodíme tam rychle vidrsku a po... ale to je silná ochranka, to je se štítama, sakra, bych nejraději zabil... rozbil ty dveře a potřebuji ještě nějakého vlka navíc, tak dáme ještě jednou vlka navíc a ty vlci ho tady rychle ukoušou. Ne, on zabil mého vlka, ale my ho teď dobře trefujeme, tak vlci jděte po něm, vy ho nevidíte nebo co? Tak jdeme teď dovnitř, rychle tam takhle vběhneme, tak vlci ho zatím koušou, tak vlci nepřekážejte, potřebuji se dostat dovnitř, aby ho tady takhle zabil, tak vystřelíme po něm a jdeme na něm normálně se zubama. Ne, sakra, on mě tady může zabít, on mě tady může zabít, ale to nesmím dovolit, budu tady po něm střílet, aby se vůbec ke mně nepřibližoval. Tak, trefil jsem ho, výborně, a takhle jsem ho tady ustřílil a pojďte vlci tady dovnitř, pokud budete mít možnost. A máme tady nějakého doktora Maxe a on nám říká: chceš utéct odsud, no sice východ je tady za rohem, ale já tě nepustím. No ty doktore, ty myslíš, že ty mě tady nepustíš pryč? A co když tě vysaju? A doktore, já vysávám tvůj život a ty mě tady začínáš zabít, což opravdu není cool. Jsme ho takhle zabili a zkusíme rozbít tady to sklo a dostaneme se tady na svobodu. Co pak tady máme, že by tygry a krokodýly? Tak, vysajeme tady pár panter, protože ty pantery se mi tady velice nelíbí. Tak, nakazíme. Nejdřív ty panterky musíme tady nakazit, aby tady začaly pomaličku umírat. A potom je dorazíme mojí hlavní schopností, kterou jste už všichni viděli. Boom. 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 Ještě jednou boom. A myslím, že teď jsou velice nachcípané ty panterky. Vezmeme ještě jednu tu schopnost a nakazíme zbývající pantery. Raz nakažena, dva nakažena a teď vlk je půjde sežrat, protože už nic nemůžou udělat. Jsou strašně slabí a pau, zabili jsme tady ostatní zvířata a vlčí gang tady zdrhá na svobodu. Tak a co pak nás tady čeká, že by další vojac, já vám teď ukážu ještě jeden trik, jak můžeme je rychle zabít, takže nejdřív ho nakazíme. Tak, jich je tady opravdu, tak vlci, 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 zachraňuje mě, rychle zachraňujem, zachraňujem, malem tady váš vlk umřel, tak vlci tady útočej a je to poslední ochránka, boom! A vlci se tady dostali na svobodu z laboratoře SCP, pojďte tady na svobodu. Takže pokud byste chtěli další díl ze SCPčka, tak nezapomeňte zanechat like, podívat se na moje kamarády vlky na e-shopu, jo, sice jsou tam takové menší vlčiky, ale jsou strašně podobné, jsou mé bratři, tak se určitě podívejte, třeba klidně i na kočičky, na prasatka, na všechno, jo, prostě máte tady na obrazovce v popisku videa. A s vámi byl váš vlk z vlčího gangu SCP-023 a my tady zdrháme, mějte se krásně, ahoj.